Já vás zdravím u srdce nevědomého škodováka. Dneska to budeme mít trošku jinak. Dneska totiž prožíváme super retro. Jsem na Hané a probíhají tu slavnosti založení obce a sboru dobrovolných hasičů. Jak slyšíte, hraje zde dechová hudba. No a já si dopřeju super retro chvilku, když už jsme v tom retro. Mám pršelo pěkně, to mám pěkně umytý. Tak. Jo. A jak teď můžete vidět, doufám, že to bude vidět. Takhle prožívám svoji sobotní retro chvíli před přesunem na místní hřiště. Tome? No? Myslíš, že se natáčím? Ošéfuj to. Ať je vidět. Jo. Super, to je můj brácha. No a my se vlastně za chvíli, no během pár hodin přesuneme do místní hospodky, kde bude pokračovat vlastně program oslav 720 let založení obce a 120, jak příhodné, že? 120 let založení sboru dobrovolných hasičů. Já vás tedy všechny moc zdravím a přeji vám krásný víkend a někdy u dalšího videa zase nashledanou.